Ahoj všichni, vítám vás ten krásný den u našeho dalšího videa. Dneska se společně podíváme na něco, co věřím, že spousta z nás očekávala už spoustu let, a to je druhá generace Zephyrů od společnosti Lova. Jdeme na to. Zephyry jsou jedny z nejoblíbenějších modelů od společnosti Lova, ono není čemu se divit, je to skvělá pohodlná bota, která dobře sedí a dokáže performovat taky relativně obstojně. Nicméně, tahle bota měla pár takových, jak bych to řekl, menších zádrhelů, větších, menších, záleží z který perspektivy na to budete koukat. No a v tomhle případě se Lova rozhodla to opravit a udělat právě druhou generaci, kterou můžete vidět v tomhle úseku. Druhá generace se týká jak nízkých, tak středních, tak vysokých bot a momentálně to máme rozšířený i o variantu, která se jmenuje Wide. To znamená, že klasická konstrukce ještě je doplněna o širší konstrukci kvůli těm, kteří mají například širší chodidla. Máme tady hnedka 6 barev, máme tady černou, zelenou, Coyote OP, klasický Coyote a pak je tam ještě šedá a hnědá. Takže těchto z těch 6 barev s těma můžete počítat. Velikosti jsou od 40 po 48,5. To znamená, že tady jsou i nějaké rozšíření, co se týče těch velikostí, což věřím, že je určitě dobrá zpráva pro spoustu z nás. Mimochodem ty Widey, ty širší varianty seženete už jenom ve dvou barvách, a to je Coyote a černá, takže je potřeba nad tím i takhle uvažovat. Co se týče toho tvaru, ten tvar je za mě velice podobný, ta bota je už takhle na první pohled poznat, že je to Zephyr, nicméně mění se nám tady hnedka několik věcí a my se podíváme na to, jaký to jsou. Samozřejmě hlavním materiálem stále zůstává ta hydrofobní semiš, kterou už jsme tady viděli vlastně na těch standardních Zephyrech, na té první generaci, doplněná kordurou. V tomhle případě byly zvoleny ty materiály trošku jinak a to rozložení jejich bylo trošku upravené, aby nedocházelo k nějakému opotřebení a aby se ta odolnost zase zvýšila. Pochopitelně máme tady Gore-Tex Professional. Já jsem si pro ukázku tady samozřejmě vzal standardní Zephyry, které jsou ty první generace, a mám tady připravený i tyhle ty nový. Chtěl jsem nejdřív ukázat zelený a zelený, nicméně, aby to nebylo matoucí, tak Coyote OP je druhá generace, zelený, tyhle ty Ranger Green, co mám tady takhle vlevo, tak jsou první generace. My si tu botu samozřejmě projdeme pěkně část po části, hezky od zhora až dolů, abychom viděli, co se nám tady vlastně mění. My když se podíváme už takhle hnedka na začátku na ten jazyk, tak samozřejmě můžeme poznat, že tahle bota prošla určitým vývojem i v téhle části. Jasně, máme uzavřený oka až pěkně nahoru, nicméně jazyk nám doplňuje kapsička, kam se dají schovat tkaničky. Tahle kapsička je tam samozřejmě kvůli tomu, aby ta bota mohla vyhovovat pracovním účelům, jelikož standardní Zephyry se nedaly úplně brát jako profesionální ochranná pomůcka, nicméně tyhle už splňují to ISO, který to má splňovat. A když se podíváme i jakým způsobem je vlastně ta bota konstrukčně udělaná, když půjdeme trošku níž, tak si můžeme všimnout, že tady je větší oko na nazouvání. Jasně, to pro někoho nemusí být úplně ta berná mince, proto zvolit druhou generaci, ale věřte mi, že tohle oko je mnohem lepší než to první, protože s tím se dá něco vymyslet. Sem nacpat ruku v rukavici bylo téměř nemožný. Když pak půjdeme dolů, můžeme si všimnout, že vlastně ten monowrap, který tady máme, tak prošel určitým upgradem. Ten monowrap tady je zakulacený, tady ho máme pěkně hranatej. To samozřejmě není jediný, co se tady změnilo, jelikož v tom případě to prošlo i kompletní rekonstrukcí té směsi. Takže tak, aby se na tom dalo slaňovat, tak musela být dobře odpružená pata, ale zároveň ty boty musí být samozřejmě dost odolný a dost tuhý na to, aby se s nimi dalo chodit. Osobně, když jsem zkoušel v těch botách chvilku chodit, tak musím říct, že se standardníma Zephyrama, což jsou tady ty bláta, co mám tady vpravo, který už mám 3,5 roku, tak jsem toho nachodil spoustu a ty boty mám fakt jako hodně načtený. A ta bota mi přijde v tomhle případě trošku tužší, trošičku tvrdší. Není to žádný BCčko, nic takového, nicméně tady, pokud tohle jsou Ačka, tak tohle by se klidně mohlo blížit k tomu ABčku, což si myslím, že je super, protože jasně, ta bota byla pohodlná, něco představovala, ale ta tvrdost jí posouvá zase maličko někam jinam a je to zase kvůli tomu, aby mohla být certifikovaná jako pracovní a tak dál. Ten monowrap tady jsme si řekli, ta směs byla upravená tak, aby to bylo zároveň
odolný, to znamená tuhý, ale zároveň i měkký v případě toho mezipodešve, kdy potřebujete, aby ta pata při tom slaňování nebo při skákání nebo při čem takovým podobným byla odpružená a vás z toho potom nebolela ty kolena, což je samozřejmě velký problém a často se s tím setkávám. Tady se můžeme podívat ještě na tu vyšší konstrukci. A ona je tady vlastně jedna taková věc, která je potřeba říct, a to je šněrování. Když se podíváme na šněrování u první generace a u druhé generace, můžeme si všimnout hnedka několika věcí, které jsou důležitý. Za prvý, v téhle části, ona totiž druhá generace zvolila dvouzónový utahování. Takže tady máme brzdu, která fakt jako brzdí, opravdu to v tom drží. Takže já když si utáhnu nějakým způsobem ten spodek, pak to vlastně pomocí z těch poletek jenom zajistím, se to opravdu stáhne do sebe a pak to musím povolovat. Takže já si to tady zajistím, mám nějakým způsobem staženou tu přední stranu a pak si nějakým dalším způsobem, nějakou další tuhostí, tvrdostí můžu dotáhnout ten vršek. Následně, když to chcete povolit, tak opravdu to musíte vzít a musíte to dát takhle do strany, aby se to povolilo a aby ta tkaníčka opět mohla procházet skrz to oko. Takže to je opravdu velice pevná brzda. Často jsem se setkával, že některé boty třeba nemusely mít až takhle pevný brzdy, takže když jste to tam protáhli, tak se mohli povolovat. V tomhle případě to drží opravdu pěkně. Když pak půjdeme níž, ten monowrap už jsme si popsali. Nicméně tady je jedna základní věc, kterou si můžeme ukázat tady na těch mých starých blátech, a to je posunutí šve. Oni vlastně přední část je z jedné části a potom nám to navazuje na další části dozadu. Stejně tak i ta první generace, první část, jedna část a sem druhá část a tady vzadu přes patu se mi to překrývá. Nicméně byl velký problém v tom, že v okamžiku, kdy jste to opravdu hodně zatěžovali, když jste s tím hodně fungovali, tak tady máte flex zónu, to znamená, tam se vám ohýbá ta špička vůči tomu zbytku té boty. A v tomhle případě právě kvůli tomu, že tady je ta flex zóna, mohlo docházet, že to šití, to prošívání v těch místech se začalo povolovat a tady nám to začalo praskat. Nová generace s tím počítá, protože samozřejmě lova si moc dobře tyhle věci uvědomuje, ale není to na 14 dní, na měsíc, na rok udělat novou generaci, takže tady to bylo všechno pěkně posunutý až sem, kde ta flex zóna už není, takže ten předek je v jednom kuse, což je samozřejmě velice dobrá zpráva. Nemusíme se už bát toho ohýbání, respektive ohýbání tam bude, ale nebude tam to zatrhávání právě kvůli tomuhle. Jinak ta špička nám zůstala stále stejně chráněná, takže to hezky jde takhle pěkně nahoru. Na stranách zase vytažený pata máme to vytažení trošičku vejš, než tomu bylo u té první generace, ale jsou to opravdu jenom nějaký milimetry. Je tady vidět, že ten monowrap, že to vstřikování přímo na tu botu bylo taky vystaveno nějaký evoluci, nějakému výzkumu, průzkumu a samozřejmě i vylepšení. Tak, no, v tomto případě si o těch botách můžeme říct ještě jednu základní věc, a to, že ta konstrukce je udělaná antistaticky. A to samozřejmě souvisí i s podrážkou. Všichni se mnou určitě budete souhlasit, když jsem dělal po roce a půl nebo po 2 letech recenzi na užívání té první generace Zephyrů, tak jsem to tam zmiňoval. Problém, který Zephyry měli, za mě největší problém, největší průšvih byla samozřejmě kluskost té podrážky, toho podešve. Nemůžu ani spočítat na prstech rukou, kolikrát jsem se na tom málem vymáznul právě kvůli tomu. To samozřejmě prošlo určitým přepracováním, kdy jsme dostali novou směs na ten podešev. A to je, přátelé, velice dobrá zpráva a za mě ta berná mince, kvůli který já bych šel do druhé generace a ne do první a kvůli který bych se zase vrátil k Zephyrům a nerozhodoval se, jestli náhodou nechci jiný boty, protože ta kluskost byla opravdu nepříjemná, byl to problém, tady to máme vyřešený. Samozřejmě musel se to vyřešit, jelikož oni od začátku chtěli, aby to vyhovovalo ISU jako pracovní bota a tam nemůže být v žádném případě takhle kluská podrážka. Takže tady máme novou podrážku, tato podrážka se jmenuje X-Track Military, kde nám slibují, že ta kluskost je tady opravdu už vyřešená. Takže já tomu věřím, samozřejmě jeden model mám, budu ho testovat, budu ho zkoušet, za nějaký 2, 3, 4 měsíce vám dám takový první pohled, co si o tom myslím, jelikož Zephyry obecně mám moc rád, což si myslím, že je na nich vidět, mají v sobě opravdu stovky kilometrů a jsem rád, že je tady model, který mi trošku navrátí tu důvěru v tu podrážku nebo v ten podešev, tak, aby to zase bylo tam, kde to být má. Samozřejmě ten podešev, ta podrážka je i stavěná na odolnost vůči palivům, olejům a tak dále, znáte to. A poslední taková věc, kterou si tady k tomu můžeme říct, tak
ten vývoj se týká samozřejmě i ceny. Není to nic šíleného, nemusíte se bát. Je nutno říct, že lova za dobu, kdy byl covid a podobné věci, tak nezdražila, zatímco ostatní zdražovaly, tak ona si drží tu cenu opravdu nějaký 3, 4, možná 5 let a v tom případě tady máme nějakých 490 korun navíc, takže se dostáváme k hranici 4990 korun. Konkrétně teď v tuhle chvíli za tyhle ty boty. Což si myslím, že není vůbec hrozný. Když si to vezmu, tak pokud bych měl tyhle ty boty, které stály předtím nějaký 4400 korun, tak kdybych si měl koupit znova s tím lepším, s tím všem vyřešeným, co mi tam na tom vadilo, s hodnotou nebo s přidanou hodnotou 500 korun, tak nad tím ani neváhám. Ale přátelé, to je určitě na vás, jak víme, tak cena je subjektivní parametr, já tady někomu do toho nechci kecat. Podívejte se klidně k nám na stránky, dole v popisku videa najdete odkaz, který vede právě na tyhle nový lovy, klidně se tam na ně můžete podívat, přečíst si o nich něco dalšího, určitě tam budou nějaké informace, které jsem tady nezmínil, protože tyhle videa neslouží k tomu, abychom se podívali na 100% informací, ale slouží k tomu, abychom se mohli podívat, jak vlastně ty boty vypadají a říct si o tomto důležitý, ty zásadní věci, které můžou sloužit jako rozhodovací parametr pro vás při výběru bot. Tak jo, mějte se krásně, díky moc a někdy příště. Ahoj.